jsme ve výstavní síni divadla Karla Pipicha a slyšíme tady zpívat Malý Kalas a vidíme i velké poutače za námi. A vidíme tady spoustu obrazů, které se Marie Kalas týkají. O co se tedy konkrétně jedná? Letošní téma festivalu, letošní rámec festivalu je věnován fenoménu Marie Kalas. Marie Kalas byla největší pěvkyní 20. století. A když tak o tom přemýšlím, tak vlastně do dneška se nenarodila jediná sledovnice. Nenacházíme na celém světě pěvkyni nebo člověka, který by jí byl hoden jejího umění. A já jsem se rozhodla, že letošní festival Zlatá Pecka bude věnován právě fenoménu Marie Kalas. Takže je tady výstava, která se nezahajuje 21. srpna. Zítra bude samozřejmě mše dopoledne v kostele, kde tedy zazní prosiny, aby jsme to udrželi v tom italském rámci. A večer bude slavnostní koncert k poctě pěvkyně Marie Kalas. Vybrala jsem spolu se mnou dohromady 7 pěvkyň, které se zhostí jednotlivých árií z rolí, které Marie Kalas nejvíc zpívala. Když si uvědomíme, že měla v repertoáru 43 operních partií hlavních rolí, tak je to něco nepředstavitelného. Ale nebojte se, 43 tam dávat nebudem, ale bude to večer sestavený z operních árií Norma, bude tam Dalila, bude tam Carmen, bude tam Rosina, bude tam Gilda, bude tam prostě všechno, co Maria Kalas milovala. Takže si myslím, že ten repertoár bude velmi krásný, doprovodí nás Hradecká filharmonie, zadiriguje šéf pražských symfoniků Tomáš Brauner. Myslím si, že ten koncert bude na vysoké úrovni a moc se na něj všichni těšíme. Stejně tak se promítne i životopisný dokumentární hraný film o Marii Kalas, a to v úterý v místním kině. Já si myslím, že to je velmi zajímavý program a dokonce se napsala, nebo Terence McNally napsala divadelní hru o Marii Kalas, Mistrovská lekce, a ta bude tady v Chudimi premiérována 29. srpna v neděli večer. A já jsem si dovolila se zhostit postavy Marie Kalas, je to vlastně One Woman Show. A myslím si, že je to jedna z nejlepších divadelních her, jakou jsem kdy v životě viděla, nebo na ní pracovala dokonce. Takže samozřejmě program je velký, no a zakončíme jako obvykle Carmen Y. Carmen s Bárou Hrzánovou. Já jsem samozřejmě jsem zapomněla ještě na dětskou operu Praha, ty budou v Pardubicích divadle, a přijedou opět s italskou operou Joaquina Rossiniho, nebo zpracováním jeho hudby, a to bude pro rodiče nebo prarodiče s dětmi. A jmenuje se to Rossini vaříme v kuchyni, protože Rossini byl hudební skladatel, který, když mu bylo tak kolem 40 let, tak pověsil skladatelování na hřebík a začal vařit. A vlastně umřel na to, že se přejet, ale úžasně vařil a několik jídel se po něm jmenuje, takže já si myslím, že tahle dětská opera toho využila a udělala z toho titul. A já si myslím, že to je velmi vtipně udělaný, velmi krásně udělaný, a myslím si, že tak se dá najít cesta do opery, cesta ke krásné hudbě, cesta ke krásnému zpěvu, takže neváhejte. Dále je tady samozřejmě, jak už tradičně, Pěvisimo, moje mistrovské kurzy Pěvisimo, kde budu představovat nadějné pěvecké hvězdy do 30 let. A samozřejmě Talentissimo, to jsou zase děti do 15 let a představí se nám ty největší talenty, které se nám podařilo po republice sehnat. A to bude v Kostelci nad Orlicí, na Novém zámku u pana hraběte Kinského. Takže Pecka se rozrůstá i do okolí. I do Holic se nám rozrostla, ačkoliv tam už jsme byli v roce 19. V Holicích vystoupí tentokrát světoznámý Epoch Quartet, úžasný dirigent, kterého už tady s Chudimi taky známe, pan Honza Kučera, a bude tam Marie Svobodová, která vystoupí i na koncertě Fenomen Kalas. A to je vlastně takový rezidenční mladý umělec tohoto festivalu. To jsme zase o něco, o
něco rozšířili, ten náš festival, a to, že tady každý rok, od letošního roku tady byl každý rok rezidenční mladý umělec do 30 let, aby jsme podpořili jeho kariéru. No a samozřejmě bude tady Happening Day, tentokrát to tady nebude v Medlešicích, ale z úsporných důvodů to musíme udělat v Chrudimi na náměstí, když už tam stojí to jeviště. A bude tam samozřejmě Aleš Cibulka se svými hosty, budu tam já, bude tady kapela Tap Tap, takže vlastně i v sobotu se máme na co těšit. Musíme jenom doufat, že nám vyjde počasí a že všechno dopadne tak, jak jsme plánovali, jak jsme si přáli. A samozřejmě srdečně zveme, protože, co si budeme povídat, časy pro kulturu nejsou úplně jednoduché. Koronavirus nám trošku zatopil v tom, že vlastně nám zavřel na 8 měsíců divadla, koncertní sály. Lidé se tak trochu odvykli chodit, lidé se tak trochu bojí nákazy, lidé jsou vyplašení a myslím si, že kultura teď neprožívá úplně ideální období, takže samozřejmě bude dobré, když nás lidé přijdou podpořit, koupí si ty vstupenky, aby ten festival měl své opodstatnění, aby jsme se zase příští rok tady mohli sejít a mohli zase oslavovat krásnou hudbu, krásné výtvarné umění, krásnou dramatickou tvorbu. Prostě, aby ten festival v Chrudimi dostal tu nádhernou tradici a mohl se dál rozrůstat a obohacovat místní kulturu.